Ahoj, lásko. Vím, že se bojíš, když spolu někam zase letíme za dobrodružstvím, a tak jsem si říkal, že příště už bys na náš let mohla mít jen ty nejkrásnější vzpomínky. Ňuf! Ještě svítí lampy a my vyrážíme na nové dobrodružství. Zuzanka dostala překvapení. Jo, zase Zuzanka nic neví. Už letíme. Je to ale hodně rychlý. Já mám ještě jedno překvapení. Ne. Ale řekla ano. Řekla ano, moje láska. Já jsem řekla, ale to víš, že jo. A to. Chtěl bych říct, že jsme to nádherně zvládli, samozřejmě díky skvělému pilotovi Honzovi. Hladké přistání a symbolicky u koníčku. A zvládli jsme to i s naším miminkem. Jsem nikdy neměl. Hej, co to máš? Odkud jsi to jako dostala? Tady.